Zdravím všechny Michalovce a Michalovky, vítám vás u dalšího videa, konkrétně u tutoriálu, jak si založit svůj YouTube kanál. Jinak jsem vyzral like, odběr a zase nechat zvonečkem na tomhle YouTube kanálu, protože mě tím pomůže a jestli dáme odběratelů do toho roku, tak udělám songu. A nic, pokračuje video. Takhle to vy vidíte, když jste přihlášeni. Ve pravém horním boku klikněte na přihlásit se. Až kliknete na to vytvořit si nový, tak tady vidíte máte tahle. Můžete dát e-mail, protože e-mail máte, ale ty, co nemají, tak dáme vytvořit účet. Dáme si osobní, dáme si naše jméno, dáme třeba Kelvin. Dáme tam datum narození, bo nejvíc to povíme, kecejte. A konkrétně teď e-mailovou adresu. Jestli nemáte e-mailovou adresu, tak si video založím přes Gmail, protože jo, a Michal má skutečně, konkrétně má na tohle. Vlastně jako kliknete na tohle, takže budete někde si rovnou vytvoříte e-mail, máme třeba lol. Oh my god, bro. Oh, hell no. Dáte si tady heslo. Tak, tady musíte, že nejste robot, takže tady dáte svůj telefon. Jinak zapomněl jsem vám říct, že potřebujete telefonní číslo. Pokud nemáte telefonní číslo, tak bohužel se nevytvoříte účet. Protože potřebujete na potvrdění, že nejste robot. Když máme vytvořený teda účet, tak se vrátíte zpátky k YouTube, zpátky na lobby, dáte se přihlásit tentokrát a tentokrát dáte použít účet. Tady vyberete e-mail, který tady máte, nebo je ten, který jste vytvořili. Já, protože tenhle konkrétně tenhle účet, protože to byl účet, který se použil předtím. A jinak na tenhle účet můžete psát věci, nebo nějaké zprávy, a vám pak na to odpovím. Takže když se k tomu vrátíme, pak dáte své heslo. Tak, třeba si to ke svýmu účtu. Voilà, máte svůj YouTube kanál. Tady dáte vlastně, tady se vám říká zabrat tohle. Jestli se to bude na chvilku ptát, tak to děláte a máte svůj YouTube kanál. Já, protože vlastně mám ten účet už vytvořený, tak tady to vlastně máte, tak se vlastně zabrat to, tady si dáte nějaký originální jméno. A pak vlastně až kliknu na ten klik, když jsem se klikl, tak vidíte, že chvilku musíte počkat. Až se ten akont tvoří, pak to refreshujete. No, tady to máte, wow, máte svůj YouTube kanál, teď můžete teoreticky tvořit. My youtubeři. A jestli si budete youtubeři, tak vám přeju pěkný štěstí. No nic, a já doufám, že se vám teda video líbilo. Ještě můžete zanechat like, odběr. Tak čau čau.